навіть його ставить. Ostrava je černá, hnusná, samé doly, ale mně přijde hodně zelenější třeba než zrovna Brno nebo Praha. Už jsi učesaný? Tak se usmívej, jo? Raz, dva, tři, vyletí ptáček. Ostrava je docela pěkné město. Mají tu krásný velký obchodák, podobný jsem neviděl ani v Praze nebo třeba v tom Brně. Jenom tu nesmíš žít. Samozřejmě s nadsázkou, každý má jiné priority. Někomu vadí špinavější vzduch, někomu vadí horší prostředí, někomu vyhovují malá města. A prostě jinak, a co mě nejvíc vyhovuje, tak to je dobrá káva od Kosty. To určitě. To za mnou, ten pán v tom saku s tou plaškou, to je nohavice. Přišel do kavárny, chutná mu prostě britská káva. Gotta understand how things could be this way.